Tohle je pohoří Homolie a kanál OM Overland. Stoj! Naše cesta po krásách Srbska začala právě zde, u vesnice Šetonie. Jak už je zvykem, cestu jsme začali tím, že jsme snížili tlak v pneumatikách, aby cesta po hrbolatých silnicích stala pohodlnější a auta měla lepší trakci. Trasu jsem vybral tak, aby si naše skupina mohla snadno procvičit veškeré dovednosti jízdy v terénu, a to i přesto, že naše trasa vede po cestě. Trasa vede už k víceméně neexistující osadě Drvoseča Kemp. Sice tu pár domů je, ale už nic velkého. Stoupání nám šlo dobře, ale kdyby tady pořádně zapršelo, tak by se to tady změnilo v dost divokou záležitost. Jak jsme postupně míjeli odbočky k samotám, tak se cesta stávala zarostlejší a zarostlejší. Až postupem času jsme dojeli k místu, kde už nám nezbývalo nic jiného, než si pocvičit cestářské práce. Jak to prostě říct? Tady, jak to prostě říct. Nakonec nás cesta dovedla až na planinu u vrcholu Ježevač, kde jsme se rozhodli, že přespíme. Dneska se stala vtipná událost. Během dne mi prdlo v autě, takový železná rána. A nemohli jsme přijít na to, co to je. Až teďka večer při prolíze jsem si všimnul, že táhlo stabilizátoru, není přidělený na stabilizátoru. A ukázalo se, že čep asi byl vyrobený z bláta a prostě se utrhnul od stabilizátoru. Takže zítra ráno odmontuju táhlo a normálně s tím pojedu dál. Jediný co je na dálnici, si budu se dávat bacha, abych se někde nepřeklopil. Ale... Druhý den jsme začali sjíždět do údolí směrem k řece Mlava. Ale cesta postupně přitvrzovala a po čase už nebylo úplně jasné, kdy jedeme opravdu po cestě a kdy jedeme potokem. Občas posádky měly pochybnosti, jestli opravdu jedeme stále po té správné cestě. Ale vždycky se našel úsek cesty vyjíždějící z potoka a zase do potoka, který nás jasně utvrdil, že jedeme správně. Tady je cesta? Asi jo. Vidíš jinou cestu? Ne. Ale tady žádná není, ale tady jako to je... Tak popojď ještě kousek a já vylezu suchou nohou. A uděláme rekord dneska si to. Postupně jsme doputovali až k cílové osadě, kde ale opravdu už podle předpokladu vůbec nikdo nebyl. Finálním cílem naší cesty byl monastýr Gornjak a řeka Mlava. Cesta od osady začala být dobrodružnější a dobrodružnější. Bylo to drsnější a drsnější a segmenty cesty kolem potoka byly kratší a kratší. A bacha tady vedle mě vlevo je to taky hlubší, takže se nejdrž jako víc vpravo, když to bude, jo?
No asi jo. Ale akory... Nemám tohleto vyrvat nějak? Dřevorubecké práce na téhle cestě jsou potřeba, protože přece jenom vesnice, ke kterým vede tahle cesta, tak už jsou bohužel vylidněný, nikdo už tam nebydlí. Je to krásná opuštěná vesnice, ale už tam prostě nikdo není. Takže cesta zarůstá, potok si ji bere zpět. Nebo takhle, chtěl bych se vrátit na tuto stranu až tady, na úrovni těch dvou těch. Tady je to v pohodě, tady... Napravo, z té strany. Tak. Výborně, tak, skvěle. Střecha akorát. Stoj! Klasické offroadové problémy je potřeba nekoukat jenom na to kurýry auto, ale co dělá střecha. Tamhle je krásně vidět problém, vlastně žebřík a kontakt střechy se stromama. Budeme se vymyslet, co s tím. Jo, tam je ten žebřík, no ty vole, já jsem si ho nevšiml. Dobrý. Ještě. Dobrý. Sem. A to nejvíc sem takhle, no. Výborně. Rovně. Pomalu. Super, paráda. Hej, vole, jakým máslem. Rovnej kola. Rovnej kola. Doprava. Rovně. Jak to zvládá Tuareg? Naprosto sériový Tuareg. Auto je opravdu úžasný. No a tady už potok udělal z cesty regulérní koryto. Na druhou stranu, tohle je opravdu ten správný výcvikový prostor. Jedete po cestě a přitom jedete potokem. A tady už cesta zase pokračuje. Jarní tání způsobilo nepříjemnosti, že cesta je celá zaplavená. Tady už si jdeme se záplavíš normálně cestou. Už to bude příjemný. Tak, tady jsem si myslel, že už jsme opravdu na konci etapy a že nám zbývá jenom přejet poslední finální megabrod a pak si prohlídneme 2 bunkry z druhé světové války. Jenže osud to za nás rozhodl trochu jinak. Ty vole, ty krávo. Dlouhá. Bravo. Pa nema, slušaj, vi ste spremni ljudi, nema šta. Svaka čast. Hele. Jak se nám podařilo Jeep vyprostit, to vám ukážu v dalším díle.